Tak, vítejte u konceptu underrated, overrated. Budu se dneska ptát Patrika Audy. Tak, vždycky se tě zeptám a řekni k tomu něco okolo. Jakože musíš nám to teď zdůvodnit. Dobře. Okay. Tak, první. Japonský basketbal. Overrated, underrated? Asi underrated bych řekl. To si myslím, protože o něm moc nevíme, jakože to, jo, jenom díky tobě vlastně dá se říct. Já vlastně, než jsem tam odešel, tak jsem jako taky skoro nic nevěděl, jenom takovej nějaký kontakt byl, když jsme hráli na mistrovství světa s Japonskem. Věděl jsem to, no. Ale vlastně jaká přímo je ta liga, tak to jsem vůbec neměl jako tušení, ale myslím si, že jednak ten basket jakože má kvalitu a za druhé jako je to všechno dobře udělaný, ať prostě od proma, jasně, marketing, jo, tak celkově ty zápasy brány jako eventy, že prostě ty lidi to baví, jasně, a chodí a sleduje prostě ty zápasy hodně lidí, no. Jasně. Jo, já si myslím z toho, co jsi říkal už vlastně v podcastu, že to je underrated. Tady jde o to, že to je prostě asijský trh podle mě, takže pro nás, chápeš, že to je takový, že... Jako víš co, tady u nás, jako, když se někdo dívá něco, tak třeba sleduješ domácí ligu, pak sleduješ třeba Euroligu, jo, nebo tak, a jako proč by tě měla ještě zajímat nějaká asijská... Když se to tady dává jako velký evropský ligy další, jako francouzskou, že? Takže, no, jasně, no. Takže to je přesně ono. Takže japonská liga underrated. Další, film Coach Carter. Viděl jsem. Viděl, no, ale já bych asi spíš řekl overrated. Hej, Katka. Takže, OK, poprvé se mi líbí ta odpověď, aspoň je to něco jiného. Jako dobrý film, ale jsou jako daleko... podle mě lepší jako filmy z nějakého, nemusí být z basketbalového prostředí, ale jakoby sportovního, co třeba mě jako se líbily víc, jo, já to beru tak jako podle sebe, jo, takže samozřejmě, když se ten film někomu líbí, tak jako OK, jo, ale jako pro mě, jako já jsem to viděl, ale jako ani nevím, jestli bych si to jako pustil znovu, jako nenatchlo mě. Jasně. Jasně. Můj třeba oblíbený, co byl takový jako sportovní, tak Any Given Sunday, vlastně o americkým fotbalu. To jsem neviděl, no. Ale kouknu. OK. Takže Coach Carter za mě, overrated. Za mě ne. OK. Tak, teď jsem vybral, nevím proč, random hráče, vlastně tyho spoluhráče z reprezentace. Mm-hmm. Underrated, overrated. Jaromír Bohačík. Hej, musíš říct overrated. Já bych chtěl, ale... Jak tam skandál, kámo. Ne, tak asi bych řekl underrated jakoby v tom, že vlastně Jarda teď byl jakoby, myslím, jako druhou sezónu někde venku hrát. Yes. Jo, ale tu vlastně jednu sezon, co byl v Belgii, tak jako úplně bych nepočítal, že to bylo nějaký čas jako zpátky. Jasně. A teď vlastně jako by byl takhle po nějaké době jako první sezonu někde venku. A myslím si, že jako už měl být jako venku dávno, jo, někde v zahraničí. Tak jako by tady z tohohle pohledu bych to takhle bral, jo. To souhlasím. Takže Jaromír Bohačík. Yes, zdravím. Underrated. Tak, další. To je hodně random teda, ale je to téma dnešní doby. Bitcoin. Overrated. Vůbec se nezajímám kryptoměny, Bitcoin, nebo tady toto, úplně to jde mimo mě, protože mi to přijde, že to je jako celý vytvořený, jako jenom, aby prostě lidi do něčeho narvali peníze. Aha. Ale nevidím tam vůbec jako žádnou jako přidanou hodnotu, nebo jako dobrý, můžeš jako to brát jako investici nebo něco, ale OK, můžeš si vybrat jako x dalších jiných věcí, jako co ti vynesou nějaký peníze. Aha. A nevidím v tom jako vůbec jako žádný jiný využití, jo, nebo tohle. Takže nevím, jako i zároveň jako tím, jak se o to vůbec nezajímám, tak jako zas o tom asi tolik nevím, ale podle mě to je jenom takovej... Ty to myslíš tak, jako já nevím, ty další věci, co by třeba byly
nevím, řekněme, akce, nevím, společnosti, tamtý, takže když si vezmeme, dávám akce do tohohle, dobře, za výdělkem, ale třeba někdo tam zkoumá, dobře, mám tu společnost rád, dělá tohle a má tyhle goals a jako vyšší cíl nějaký, a že Bitcoin tam nemá nic takového vlastně. Ne, nebo jako, kryptoměna. No, jako spíš, jako proč ty lidi jakoby ten Bitcoin kupují, jako proč? Jakože tím chceš jako potom platit, nebo na co, jako, na co vidě, to? Určitě jako... je to, pro mě je to jediná věc, jako vydělat, no. Chtějí vydělat, no. Jakože jsou ty případy, kdy vlastně někdo investoval včas do Bitcoinu a boom, teď je, jako chápeš. Jasně, takže no. Ten důvod určitě lidi mají tenhle, podle mě jiný není, no. Ale myslím si, že velká většina těch lidí na tom prostě asi něco ztratí, nebo jo, jako, je že, většina, no, podle mě. Že jako tam seš třeba nějak, jako že ve výsledku na tom jako nevyděláš jako tolik, nebo a zároveň je to takového něco jako nestálýho mi přijde, jo. Že to už... Ale stačí Elon Musk, aby něco řekl a... Přesně tak, no, jak bylo teďka, tak jako... Jako za mě to je jenom takový jako vytvořený jako hype, že to je něco novýho a je to super, jo. Ale vlastně jako je to, podle mě to je jenom něco takového, aby zas lidi mohli někam za něco dávat peníze, jako. Chápu. OK. Takže Bitcoin, jo, přiznali jsme vlastně, já přiznávám, že nemám tolik o tom informací, ale overrated, prostě je to overhyped. A ještě dvě věci tady mám. Ještě, je to tentokrát film, to jsem se taky už ptal někdy, Like Mike, víš, co to je za film? S Bauauem. Bauau. Tyjo, jako asi bych řekl underrated v tom, protože mi přijde, že to za stolik jako lidí nezná. Já si myslím, jako, že nezná. No, jako jakože basketbalisti doufám, že většina, ale taky myslím, že ne. Ale není to prostě, jak když řekneš Space Jam, jo, nebo takhle, jo, tak jo. Prostě ten i vidí, co prostě nehrajou basket, tak jako ví, ale Like Mike, jako znám asi málo lidí, co by fakt ten film jako znali. Mě to baví znali. Víc jak Space Jam teda. A myslím si, že to byl jako dobrý film, jako zábavný, jo. Zase byly tam nějaký dobrý hlášky a tohle, takže... Ale mě je tam Lil Bao, víš co? No, v Tokyo Driftu. Přesně. Takže Like Mike, jako Mike v češtině, kdyby někdo hledal, tak je underrated, s tím souhlasím. A potom, to jsme vlastně s bráchou rozebírali v jednom podcastu, téma, to jak to podat, jestli je to overrated, underrated, téma bohatý sportovci vlastně, NBA většinou, nebo jakože NFL nebo tak, going broke po tom, co skončí kariéra, jestli je to téma je underrated nebo overrated. Myslíš, slyšíš o tom často, nebo vůbec jako nevnímáš? Tyjo... Jako slyším, ale nevím, jak moc, jako do jaké míry se to řeší, nebo jak moc by se to jako mělo řešit. Jako na to je zrovna taky individualizovaný, že? Buď to řešit. Asi no, jakože spíš, jako když je to fakt někdo jako hodně známý, tak víš, že to prostě bude všude, že všechny noviny a to a všichni prostě se na tom chcou nabalit a chcou to jako dát vědět a psát o tom, tohle, ale když to bude jako nějaký sportovec a bude úspěšný, ale nebude zas až tolik známý, tak jako každý si řekne, no tak co ono, tak jako, jo, víš to je co, pravda, jako kdyby LeBron James šel broke, tak tyvo, no, to jak, nevím, jako, no, co by se dělal. Bude se psát jenom o tom, že jo, takže tohle asi záleží, jakoby, co přesně, na konkrétně. Že jo, protože těch hráčů třeba i z NBA může být jako několik, ale protože není třeba nikdo z nich nějaká jako vyloženě star, tak ale pořád to jsou borci, co mají miliony, že jo. Tak prostě třeba se o tom jako tolik nepíše. Jasně. OK, to je všechno vlastně. S většinou s sebou souhlasím, jediný, kdy jsme se sekli. Coach Carter. Takže lidi komentujte, klidně pište Patrikovi do DMs, co si jako myslí a tak dále. Takže a díky, že jsi to zodpověděl na tyhle otázky a my se těšíme u dalšího Underrated, Overrated. Tschüss.